Ahoj všichni, přestože jste si na Instagramu odhlasovali, že byste rádi viděli moje nakupovací video za listopad a za prosinec zvlášť, mně se to nakonec nepovedlo natočit, takže dneska to sfoukneme všecko dohromady. Ale myslím si, že to není vůbec škoda, protože v tom listopadu se mi opravdu toho nepovedlo nakoupit tolik. No a jak můžete vidět, tak mám na sobě svoji oblíbenou vánoční mikinu. Kdo sledujete moje vlogmasy, určitě vám dám tady link na nějaké poslední video, tak víte, že tuhle tu mikinu mám opravdu velice ráda, že ji nosím v tomhle tom předvánočním období, tak jsem si říkala, proč bych ji na sebe nehodila i dneska, když máme to poslední video před těma Vánocema. No a aniž bych nějak otálela, tak se vrhneme na ty samotné produkty. Co je pro mě takhle hodně typické před Vánocema nebo vlastně i na ten podzim, tak jsou svíčky. A já jsem samozřejmě byla nakupovat další svíčky a byla jsem konkrétně nakupovat svíčky z Yankee Candle. Takže mám tady další tašku z Yankee Candle, kde jsem koupila další dvě svíčky, plus tady mám ještě jednu, která není úplně jako typicky z Yankee Candle. Přesto je to značka Yankee Candle Home Inspiration, kterou jsem koupila v Makru. A tahle ta svíčka není ta, kterou koupíte opravdu v těch prodejnách Yankee Candle, ale dostanete ji opravdu jedině v Makru. Já jsem si koupila Sunlight on Snow, je to takhle bílá svíčka a ona voní tak trochu, jako připomíná mi něco jako parfém a něco jako vyprané prádlo. Je to něco mezi tím a je to taková vůně, která neřekla bych, že je úplně typická pro Vánoce, ale mně prostě přišlo, že i ten obrázek je tady takový sněhový, že by se to mohlo hodit a že bych si ji teďko mohla docela ráda zapálit. No ale v samotné prodejně Yankee Candle jako takové jsem si koupila další dvě svíčky. Jedna z nich je tahle velká, já jsem tentokrát zvolila tu větší variantu a tahle se jmenuje Red Apple Red a opravdu nádherně voní po jablku, je to taková jablkovo-skořicová vůně a je mi velice příjemná na tohleto předvánoční období. A fakt jako voní úplně nádherně, já mám takovou ještě doma pomerančovou a tu teďko pálím. A myslím si, že tuhle budu pálit taky docela hodně. A další svíčka je také v tomhle velkém balení, je to takhle zelená svíčka Holiday Sage a ona nádherně voní po takovém tom jako chvoji, nebo opravdu takovém tom čerstvě uřezaném stromečku, kdybych to takhle mohla nazvat. Oni těch svíček po takových těch stromečcích tam v Yankee Candle mají hodně, ale většinou voní tak jako moc agresivně, že mi to není moc příjemné. Tuhle svíčku jsem si včera zapálila a opravdu rozvoní ten byt tak jakoby něžně, jemně, takže je to velice příjemné, nebolí vás z toho hlava. Z některých těch svíček z Yankee Candle vás ta hlava může bolet, protože ta vůně je taková hodně intenzivní, taková silná, ostrá. V tomhle chladném období já jsem taková jako hodně vysušená, jestli to takhle můžu říct. A je to i důvod, proč teďko jsem vyrazila do Fan Parfumerie a narazila jsem tam na jeden produkt, který mě opravdu hodně zaujal. A nakonec jsem odešla s těma produktama dvěma. Jeden z těch produktů je tento, je to od značky Cottage. A je to jasmínový sprchový olej a on nádherně voní po jasmínu. No a zároveň, když jsem kupovala tenhle jeden produkt, tak jsem se rozhodla koupit i tenhle ten sprcháč a ten je ze zeleného čaje. Spoustu produktů i v minulosti, třeba z Rituál, jsem kupovala právě z vůní zeleného čaje. Takže se hodně těším, až tyhle ty dva produkty budu zkoušet. Já bych tu hydrataci teďko měla opravdu hodně dodržovat, protože cítím, že mám fakt jako hodně vysušené třeba ruce, ale i rty. Vysloveně mám takový napnutý pocit na těch rtech a já ho docela hodně ráda nosím matné rtěnky, takže dneska jsem ji třeba konkrétně vynechala a zvolila jsem tuhle rtěnku od Catrice. Je to rtěnka takhle v růžovém odstínu. A je to číslo 90, ale teď už ji asi na stánku od Catrice nenajdete, protože to byla nějaká limitovaná edice, která už tam byla docela dávno, ale dneska jsem ji zvolila, protože ona právě jakoby moc nezabarví, jak vidíte, je to spíš takový lesk, ale je krásně hydratovaná, je to takový balzámek, takže je mi na rtech dneska velice příjemná a jsou to odstíny nebo typy rtěnek, které já teďko v poslední době docela hodně volím právě na to běžné denní líčení, protože opravdu cítím, že ta pokožka je prostě taková hodně vysušená a je mi to mnohem příjemnější. Rozhodla jsem se v drogérii si koupit teda i olej a koupila jsem si tenhle ten oddav. A co vám budu povídat, první, co mě zaujalo, tak je to balení. Mně se to balení strašně líbí. Vypadá fakt jako exkluzivně, luxusně a ten olej je takový zvláštní, on má takový jako do oranžová, do žluta odstín. Vypadá to až, že jsou v něm takové jako třpitky, přesto ty třpitky v tom úplně nejsou, když to dáte na pokožku.
Ale jinak jsem ten olej ještě úplně neskoušela. Dala jsem si ho pouze na ruku, abych viděla, jak to vypadá. On tu pokožku spíš tak jako rozzáří. Je v tom takový jako jemný šín, ale třpytky to určitě nejsou. Na u těch luxusních obalů, jestli to tak můžu nazvat, zůstaneme. Protože jsem si koupila dva produkty na vlasy. Jeden z nich je tenhle šampon od Schwarzkopf. Je to nějaká řada Biology, nebo tak nějak se to čte. A je to Deep Sea Extract, je to konkrétně kondicionér, protože šamponu mám docela dost. Já nevím jak vy, ale já mnohem víc spotřebovávám právě kondicionéry. Tenhle produkt je obnovující regenerační balzám s extraktem z hlubin moře a výtažkem z mořských řas. A měl by se dávat klasicky teda do vlhkých vlasů, prostě klasicky, jak znáte, prostě kondicionéry a balzámy. Jsem na to hodně zvědavá a právě ten obal se mi taky hrozně líbil. Je takový netradiční. Asi nejsem jistá, jestli jsem na tyhle produkty z řady Schwarzkopf už v drogerii narazila. To jsem kupovala teda konkrétně v DMku. Ale teď, když jsem na to narazila, jak jsem si to musela koupit, protože jsem si říkala, že to prostě musím vyzkoušet. Další produkt, který jsem si vybrala z téže řady, tak je tohle balení. Vypadá zase velice luxusně, strašně se mi líbí. Je takhle ten produkt v tom vidět z poloviny, že je bílý a z poloviny růžový. A tohle konkrétně by mělo být napravující bisérum. Já jsem na to hrozně zvědavá, jak tohle to bude fungovat. A říkám si, že na konečky, že by to mohlo být super, tak jsem fakt zvědavá. Jestli tyhle produkty někdo znáte, už jste je vyzkoušel, tak určitě dejte vědět dolů do komentářů, jaké s tím máte zkušenosti a jak vám tyhle produkty vyhovují. No ale nakonec přeci jenom jsem si aspoň jeden šampon odnesla a to je tenhle z Balej. A já jsem si ho odnesla spíš proto, protože mě zaujal tím, že by měl vonět rýžovo-mléčně. A rýžovo-mléčná vůně je hned ta druhá, která mi opravdu hodně voní právě po tom čaji. A tenhle ten šampon stál nějakých asi 30 korun, tak jsem si říkala, no tak proč ne, vyzkouším to. Píšou tady, že by ten šampon měl být pro citlivé vlasy, což mě docela jako rozesmálo, protože nevím jak vaše vlasy, ale moje vlasy se nějak jako citlivostí neprojevují. Mně se možná projevuje pokožka, že je citlivá, ale vlasy jestli jsou citlivé, takže samozřejmě nevím, co tím bylo míněno. Ale možná to mělo být spíš na citlivou pokožku, než úplně ty vlasy. Každopádně tahle receptura je s ovesným mlékem, tak jsem velice zvědavá, jak tenhle produkt bude fungovat na mé vlasy, které jsou spíše teda vysušené. Balzám z téhle řady jsem úplně kupovat nechtěla, říkala jsem si, že spíš vyzkouším vzoreček, takže jsem si vzala tenhle malý vzoreček, který najdete běžně vždycky u pokladny. Tam mají celý stojan s takovýma těma miniaturkama. Takže jsem si ho vzala, že přeci jenom jsem si říkala, tak uvidíme, jaké to bude, ale na plné balení jsem se úplně necítila, protože ty šampony z té řady Balea mi úplně většinou nevyhovovaly, spíš mi ty vlasy vysušovaly, ale prostě jenom jsem si říkala, chci to zkusit, tak uvidíme, jaké to bude. No a docházela mi micelárka, takže jsem sáhla i po nějakých micelárkách. A vzala jsem si tuhle od Astrid, kterou jsem ještě v minulosti nikdy neskoušela. Měla by být na suchou a citlivou pokožku a měla by být hypoalergenní. Takže je to něco opravdu pro mě. Dokonce tady píšou, že to je 3 v 1 a že vyhrála volbu spotřebitelů v roce 2017. Tak to schválně otestujeme, co myslíte? Jsem docela zvědavá, jestli tahle micelárka bude lepší než ta od Nivea, kterou mám doteďka opravdu úplně nejradši. No a když se bavíme o Nivea, tak tady samozřejmě ta micelárka nemůže chybět a já se mi přiznám si koupila spíš proto, že teďko je tam k tomu dáreček, odličující ubrousky, nevidím kolik, jo, je jich tady 7, takže je tam 7 odličujících ubrousků, takže fajn balení na cestování. Vy víte, že moje oblíbené tonikum je od Garnier, takové to zelené, které voní po hroznech. Já ho mám hodně ráda a často se k němu vracím. Nicméně teďko, když jsem byla v drogerii, tak jsem narazila na tuhle žlutou řadu, která by měla být z výtažky z medu. A jsem na to hodně zvědavá, docela ráda to posoudím, vyzkouším a uvidím ten rozdíl mezi tou zelenou řadou a právě touto. Trošičku se bojím, že když je tam ten výtažek toho medu, že to tonikum bude takové trochu lepivé, protože některé ty vody právě po použití, když jsou takové sladší, tak maličko lepí, ale uvidíme a jsem na to opravdu hodně zvědavá, jaké tohle tonikum bude. A nevím, jestli k tomuhle balení mám vůbec ještě něco dodávat. Značka Trickle Moon, sprchový gel, který voní po zázvoru. Já jsem si musela koupit další balení, už jste to viděli v minulých videích, že já tohleto balení, tenhle ten sprcháč fakt jako miluju. Nádherně to voní a myslím si, že tenhle produkt se objeví i v mojich must have za rok 2017, protože já jsem si to natolik oblíbila, že to první balení zmizelo během měsíce a to jsem opravdu ty sprcháče střídala, nepoužívala jsem jenom tento, ale on je tak nádherný, tak skvěle voní po tom zázvoru, že já ho fakt jako miluju. A tohle slovo miluju, zopakuju u tohle z toho produktu asi ještě milionkrát, protože je fakt skvělej. Dále, co tady mám, tak jsou nové kleštičky na řasy. Zvolila jsem tyhle od Rossmana.
Ty, co mám doma, tak ty jsou původně ze Sephory a myslím si, že si asi zajdu znova do Sephory pro nové balení, protože mi přijde, že tyhle kleštičky úplně tolik nedoléhají. Už jsem je teda vyzkoušela asi dvakrát a nejsem s nimi úplně moc spokojena. Nevím, jestli se to potřebuje trošičku ošoupat, je to možné, nicméně teda zatím používám pořád ty staré, protože tyhle mě až tak úplně neuchvátily. Znova jsem si koupila tohle balení od Linteo odličovacích kosmetických vatových ubrousků, které by měly být s výtažkem z ořechu, respektive s arganovým olejem. A docela jsem si je oblíbila, protože ta textura je fajn a dobře se mi s nimi pracuje. Byla jsem zvyklá se spíš odličovat s těma malýma tamponkama, ale je možné, že si postupem času asi zvyknu zase na ty velké, protože teď v poslední době jsem po nich šahala opravdu trošičku víc, takže jsem si koupila další balení, protože těch tamponků tam není tolik, je jich tam jenom 40, takže to zmizí opravdu docela rychle. Proto jsem se rozhodla koupit další balení a ještě tomu produktu dát šanci, jestli opravdu mi bude tolik vyhovovat, jako si zatím myslím, že asi bude. Přesto jsem si koupila i tohle velké balení těch malých tamponků a jsou to zase od značky Linteo a jsou to ty zelené, které by v sobě měly mít aloe vera. A zase ta struktura je velice příjemná, dobře se s tím odličuje, oni z jedné strany jsou světlé, z druhé strany jsou zelené. Nemyslím si, že v tom je nějaký zásadní rozdíl, jestli v té zelené straně právě má být to aloe vera, úplně nevím. A ani nepociťuju, že by ten rozdíl v tom nějaký byl oproti jiným tamponkům, které jsou naopak bez toho aloe vera, ale prostě ta struktura nebo to složení těch tamponků mi vyhovuje právě při tom odličování, že se netrhají, že opravdu krásně se s tím odličíte a není to takové, jako že vám toho produktu, když to tak řeknu, jako nasají opravdu hodně a potom vás skoro neodlíčí. Takže mi vyhovují a přestože jsem si koupila i ty velké, tak jsem se rozhodla koupit si i ty malé. Nyní se dostáváme k lakům na nehty a protože máme to předvánoční období, tak dva z nich jsou takové hodně jako se třpitkama. Jeden z nich je právě od Miss Sporty, je to tento, který je takový z odlesky do zlaté, stříbrné. No a tenhle ten je v odstínu 72,91, je to možné, byla to nějaká limitovaná edice, tak si nejsem úplně jistá, jestli to na stánku Miss Sporty ještě koupíte. A ještě jsem ho neskoušela, takže jsem na něj taky docela zvědavá. Další, co tady mám se třpitkama, tak je z téhle řady od Trendy Dab Fade to Black. A je to odstín 0,20 a tenhle zase oproti tomu je takový hustší. Tam jsou větší třpitky, které jsou růžové a menší třpitky, které jsou zlaté. Vypadá to velice zajímavě, jsem na to hodně zvědavá, až to vyzkouším. Já většinou ty třpitkaté laky moc nenosím, protože je to spíš proto, že se mi to blbě sundává a já to potom nejsem ráda, když to mám prostě všude po té ruce, je mi to takové nepříjemné. Ale říkala jsem si, že letos prostě ty třpitkaté zkusím, tak jsem hodně zvědavá, jak bude tenhle ten právě na těch nehtech vypadat. No a protože jsem lakům od Trendy Dab hodně propadla, tak se není co divit, že další dva laky, co tady mám, tak jsou taky od Trendy Dab. Jeden je z řady Double Volume and Shine v odstínu 480 a je to taková nádherná pudrová barvička, růžová. A to je barva, kterou nosím hodně často celoročně. Mám tyhle odstíny velice oblíbené a docela často se k ním vracím. No a druhý lák je v odstínu 0,20 a je to z řady Soft Matte. Z té soft řady matte mám zatím jenom jeden takový pudrový a taky jsem ho docela hodně často nosila. Tenhle je takový hodně tmavě červený, až bych řekla hnědý. Je to hodně tmavá barva, po takovéto předvánoční období jsem si říkala, že ho vyzkouším. Takže někdy před Ježíškem bych chtěla právě nakombinovat tyhle ty dva odstíny, ty třpitky a právě tenhle ten tmavý. Jsem na to hodně zvědavá, jaká ta barva tahle tmavá bude, jestli to nebude třeba moc flekatět nebo tak. Ale zatím od těch laků Trendy Dab jsem si nekoupila žádný lak, který by mě nějakým způsobem zklamal. Opravdu mi velice vyhovují a v poslední době si je hodně kupuju a tahle barva vypadá fakt jako hodně dobře. Dostali jsme se opravdu k dekorativní kosmetice a první, co tady mám, tak je tahle paletka od Essence, která je z limitované řady. A oni tam teďko nedávno měli celý stánek, nebo respektive celou tu limitku, která se jmenovala Made to Sparkle. Měli tam spoustu takových různých jako produktů, které se leskly, takže prostrak je opravdu jak dělané. A já jsem neodolala a musela jsem vyzkoušet právě tuhle paletku, o které píšou, že není určená primárně jenom na oči, ale že ji můžete dát i na rty nebo na tváře. A já si právě říkám, že na ty tváře, že by mohly vypadat ty stíny opravdu hodně dobře. Jsou tady dva takové světlé, s tím, že tenhle ten je s takovým fialkovým podtónem nebo fialkovým šínem, ten druhý je právě do růžova. Pak je tu zlatý a zelený. Že na to předvánoční období budou vypadat tyhle ty barvičky opravdu moc pěkně. Já jsem to zatím nevyzkoušela, ještě jsem do toho vůbec nesáhla, protože jsem vám dělala fotky na Instagram, takže určitě čekejte
vidíte fotku tohohle z toho produktu a myslím si, že v tu chvíli, když ho tam budu dávat, tak už budu vědět, už ho vyzkouším, takže vám k tomu i napíšu, jaký tenhle produkt je, takže určitě to čekejte a sledujte mě na Instagramu. No ale jinak teda, já jsem z téhle paletky taková jako zatím docela tím vzhledem nadšená, protože opravdu ty barvičky tam vypadají moc pěkně a produkty od Essence mi některé vyhovují, některé méně, ale je pravda, že produkty, které byly v Essence limitované řadě, které jsem si doteďka koupila, tak mi většinou vyhovovaly a byly fakt super, takže jsem na ně hodně zvědavá, že vyzkouším. K tomuhle produktu asi taky nebudu muset úplně moc toho dodávat, protože je to make-up od L'Oréalu Infallible 24 hodin maté. Mám ho v odstínu zase 11 vanila a je to moje už, nevím, kolikáté balení. Možná už čtvrté, páté, fakt nevím. Já jsem vždycky používala Dermacol Caviar Longstay Make-up. Měla jsem ho hrozně ráda, ale od té doby, co jsem vyzkoušela tenhle make-up, tak já se k němu pořád vracím a pořád na denní nošení ho opravdu používám. Mám ho strašně ráda, drží mi celý den, tenhle make-up je výborný. Jenom jak jsem říkala v nějakém předešlém videu, měla jsem kdysi desítku a desítka ze stánku zmizela. Teď už je tam jenom jedenáctka, která je taková trošičku do růžova. Ta desítka byla malinko světlejší a s takovým olivovým podtónem, tam mi vyhovovala víc. Doufám, že se na stánky ještě L'Oréalu vrátí. Ale jinak tenhle make-up je naprosto skvělý. Když se bavíme o make-upu, tak tady mám další make-up. Je to make-up od Rimmel Lasting Finish. A tenhle ten make-up je speciální jednak tím, že má v sobě takovou tyčinku, se kterým ten make-up můžete nanášet. Ty tyčinky jsou teď v poslední době docela hodně populární. Já jsem vám nedávno ukazovala například od Clinique make-up, který taky mám právě s tady tímhle tím způsobem aplikace. No a tenhle make-up, co bych o něm řekla, on je teda v odstínu, který jsem si koupila 10 light porcelán a myslím si, že ten odstín není úplně light, že bych klidně mohla mít světlejší odstín. Tenhle make-up je pro někoho, kdo má spíš starší pokožku, suší pokožku. A tu pokožku chce spíše sjednotit. A rozhodně to není full coverage a myslím si, že ani se nedá jako budovat, ani se nedá jako navrstvit. Ten make-up je takový tekutý a opravdu jemný, takže určitě od něj nečekejte nějaké vysoké krytí, to bych fakt jako neřekla. On přes ten den jako nádherně drží, ale tím, že neschová úplně všechny ty nedokonalosti, tak já jsem ji třeba teďko v poslední době používala, ale spíš jenom, když jsem věděla, že třeba nebudu mít žádnou schůzku nebo do práce jsem si ho taky nedávala. Možná bych to srovnala s takovým nějakým, od Dermacolu jsem kdysi měla takový krém tónovací a myslím si, že to je hodně podobné. Opravdu ono to tu pokožku spíš jenom natonuje, moc toho neschová. Ale jak říkám, pro tu starší pokožku, která nemá ráda takovou tu hodně velkou vrstvu, takový ten americký způsob nanášení make-upu, kdy máte na sobě prostě centimetr prostě toho produktu, tak si myslím, že tenhle produkt bude fakt skvělej a že potom určitě můžou tihleti lidi nebo tihleti zákazníci sáhnout. Tohle balení asi taky nemusím úplně nějak zvlášť komentovat. Je to korektor od Catrice Liquid Camouflage, mám už zase milionté balení a pořád se k němu vracím. Dneska jsem zvolila odstín 0,5. Přiznám se, že ta 0,5 mi v poslední době úplně moc nevyhovuje. Já jsem si chtěla koupit 0,10, ona tam teďko nebyla. Ale mám pocit, že ta 0,5, já nevím, jestli začaly teďko měnit úplně nějak jako barvy. Mně přijde, že je nějaká tmavá poslední dobou ta 0,5, že ta 0,10 mi vyhovuje trošičku víc, takže až bude na stánku, tak si zase zajdu pro tu 0,10 a tu 0,5 už asi kupovat nebudu. Co jste na internetu nebo sociálních sítích určitě teďko zaznamenali, tak jsou tyhle ty rtěnky od Dermacolu, jsou to matné rtěnky z řady Matte Mania a já jsem neodolala, přestože ty recenze nejsou až tak úplně 100%, tak nebo jako pozitivní, myslím tím, tak jsem si říkala, že aspoň jednu vyzkouším. Vzala jsem si odstín 15. Je to taková jemně růžová barvička. Já si ji teďko nanesu takhle na ruku, abyste viděli ten odstín. A myslím si, že ta barvička je jako fajn, kterou teďko v poslední době hodně nosím právě na podzim. Mám tyhle barvy hodně ráda. A říkala jsem si, že to vyzkouším a sama posoudím, jestli ta rtěnka mi bude vyhovovat nebo ne, protože já si nejsem úplně jistá, jakým způsobem některé ty influencerky nebo ty blogerky jsou ovlivněny právě tím, že to dostávají tyhle produkty. Takže já slyším spíš takové někdy pozitivní, někdy negativní reakce na tenhle produkt, ale říkala jsem si, jak říkám, že prostě sama to budu chtít posoudit, jestli se mi to bude vyhovovat a jsem na to fakt jako zvědavá, protože jsem to ještě nevyzkoušela. Přiznám se, že s dalším produktem na mě opravdu zapůsobila reklama, protože jsem to chtěla zase vyzkoušet a udělat si na to vlastní názor. A jedná se o tuhletu řasenku, která je od značky L'Oréal.
a měla by prý napodobovat Jacinku od Too Faced, jestli se nepletu. A na tu Jacinku jsem byla hodně zvědavá, takže když jsem ji teď na stánku viděla, tak jsem po ní opravdu sáhla. Ta Jacinka vypadá teda takto a má takový jako kartáček, není to silikonový kartáček, je to klasický kartáček a ten kartáček je ve tvaru takového toho sněhuláčka. Když vám na ní řeknu už teďko názor, tak tahle Jacinka je super. Mě hrozně vyhovuje. Není to Jacinka, která by vám ty řasy nějakým způsobem extrémně prodloužila, extrémně zahustila. Já jsem vám několikrát říkala, že mám ráda Jacinky takové, jako byla ta Miss Manga nebo Miss Baby Roll. To byly silikonové kartáčky a ty Jacinky ty řasy opravdu jako hodně zahustily, hodně prodloužily a dělaly takový ten efekt umělých řas. To jsou Jacinky, po kterých sahám docela hodně často. Tahle Jacinka to nedělá. Naopak je to Jacinka, po které můžete sáhnout opravdu na každodenní líčení. A musím říct, že ta práce s tou Jacinkou je velice snadná. Fakt strašně dobře se s ní pracuje. A dokonce bych řekla, že pro někoho, kdo s Jacinkou teprve začíná, pro ty mladší ročníky, že tahle Jacinka je fakt jak dělaná, protože s touhle Jacinkou fakt jako nemůžete udělat chybu. Nestalo se mi, že by se mi obtiskávala, opravdu jsem ji jenom vzala, prostě aniž bych prostě nějak musela vůbec zaklánět hlavu nebo nějak prostě nad tím přemýšlet, tak jsem měla fik, fik, fik a prostě bylo to. Teď tady mám poslední tři produkty, které jsou z řady Maybelline a o nich jste už určitě taky slyšeli hodně na sociálních sítích a také jsem byla ovlivněna jednak těma sociálníma sítěma a jednak tím, že se mi ty produkty strašně líbí. Jak jsem říkala, jsou to teda produkty od Maybelline, je to z té řady Gigi Hadid a já mám teda Jacinku a mám dvě rtěnky. Tu Jacinku jsem ještě teda nevyzkoušela, ale ta Jacinka je teda silikonová a ten kartáček má takový ten zatočený, takový ten oblouček, že na jedné straně je tenčí a u toho kraje je taková širší. Já ty Jacinky, tyhle tvary mám docela ráda. Tyhle ty Jacinky od Maybelline, tyhle ty typy už jsem v minulosti měla, budou asi hodně podobné. No a tyhle ty dvě rtěnky, na ně jsem se hodně těšila, ale zatím jsem je taky ještě neskoušela. Jednu mám v odstínu takhle červeném, to je odstín GG24 a potom takové jako dofialková GG11. Já vám to teďko svočnu na ruku, ta červená vypadá teda takhle, ta rtěnka je taková jako spíše matná a je taková jako hodně intenzivní, vypadá velice pěkně tahle ta červená. No a potom tu mám teda ten druhý odstín, já to teda taky ještě svočnu a tahle ta barva je, jak jsem říkala, taková trošku s fialovým podtónem, taková možná hnědofialová. A na tohleto předvánoční období, tohleto zimní období si myslím, že se taky hodně hodí a moc se těším, až tyhle ty rtěnky vyzkouším. No a tohle už by bylo ode mě všechno. Jak vidíte, tak těch produktů opravdu nebylo až tak tolik. Na to, že to bylo za 2 měsíce, tak jsem opravdu teďko moc neutrácela, protože co si budem povídat, teďko to předvánoční období je úplně o něčem jiném. Přesto si myslím, že jsou tady některé produkty, které by se vám mohly líbit, které by vás mohly zajímat. Takže mi určitě dolů do komentářů napište, které vás zaujaly, které máte třeba doma, anebo pro které si zajdete do drogérie. Mě by to hrozně zajímalo, jakým způsobem. Když jsem teď mluvila o tom, že některé produkty mě ovlivnily právě na sociálních sítích, že právě proto jsem si je koupila. Mě docela zajímalo, jakým způsobem ovlivňuju právě vás těma svýma nákupama. Pokud mě nesledujete na Facebooku nebo Instagramu, tak si myslím, že se ve videu před Vánocema už vidíme naposledy. Takže bych vám chtěla popřát, aby ty Vánoce jste si užili úplně maximálně, abyste měli krásné Vánoce. Nevím, jestli vám mám přát úplně bohatého Ježíška, protože samozřejmě o tom to není, ale přeju vám, když pod tím stromečkem něco najdete a mělo by to být kosmetického, aby to bylo přesně to, co jste si přáli a aby vám to udělalo jenom tu radost. Přeju vám pohodové Vánoce, abyste si je užili, abyste je strávili s rodinou a abyste dělali přesně to, co si přejete a aby ten příští rok byl úplně skvělej a aby se vám ve všem dařilo. Samozřejmě vám přeju ještě hodně zdraví, protože to si myslím, že je absolutně to nejdůležitější, jak pro vás, tak i pro celou vaši rodinu. Abyste se měli fajn a už ani nevím, co bych vám popřála. Prostě krásné Vánoce a uvidíme se zase u příštího videa. Mějte se hezky a ahoj.